Krásný den, milí diváci. Pojďme se spolu podívat, co přinesly poslední květnové dny v Hustopečích. Fandili jsme hokeji i fotbalu a navštívili jsme i akce pro děti, se kterými se roztrhl pytel. Konec května v Hustopečské farnosti patří děckanádě, děkanátnímu setkání dětí. Letos byly postaveny před složitý úkol – stvořit svět. Den otevřených dveří společnosti Agrotech je vždy plný adrenalinu a techniky. Letos jej pořadatelé spojili s fanzónou hokejového mistrovství světa. Zatímco celý národ fandil hokeji, my jsme se radovali z našich fotbalistů, kteří také přivezli mistrovský titul. Starší žáci jsou mistři kraje. Sportu patřila i uplynulá neděle, kdy se na našem stadionu konaly atletické závody Zajícovy ligy. Od sportu přejdeme ke zvířátkům, i když se také řádně zapotíme. Na pavučině jsme se zašli podívat na den koní, který ukázal, co umí svěřenci zdejšího chovatelského kroužku. A co nás čeká v dalších dnech? Sousedský piknik, výstava v muzeu i první letošní koncert festivalu Concentus Moravie. Všude budeme s naší kamerou a za týden se podíváme na reportáže. Budu se těšit. Na viděnou.